prodej skladů! Přesně tak, lidi, momentálně chceme s Maky vyprodávat naše sklady, co se týče triček, náramků, mikin, vaků a všeho ostatního. Starý trička jsou nově trvale zlevněný a budou takhle zlevněný, dokovať se nevyprodají, protože už je nově naskladovat nebudeme. Takže dá se říct, že kdo si ještě snaží uloupit, tak ten je bude mít, a ten, kdo už to nestihne, tak ten už je nikdy mít nebude. Všechen Vendy a Maky merch si můžeš koupit dole v popisku videjka, anebo na stránce www.vendelieshop.cz. A zároveň, pšt, a nikomu to neříkej, když na konci objednávky ještě zadáš kód výprodej skladu, tak získáš ještě 10% slevu na celou objednávku. No neber to. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct, a teď už si lidi užijte videjko. Čusy, já jsem tu Švrýka a dneska tu Švrýko zase z dalšího Magicu, zase smaky. Čusík. Dneska lidi, nevím tak na začátek, vím, že teďko nevyšlo dva díly. Ani ke mně, ani k Maky to nevyšlo, protože jsme tak nějak, neměli čas jednoduše. Takže dneska tady máme teda další díl po dvou týdnech, dejme tomu, skoro, no. A vlastně, co budeme dneska dělat, zase jsme v Betweenlandu a teď tentokrát budeme vlastně prohledávat vršek Betweenlandu. To zní dost divně. Jako jo, no. Vršek, to vypadá, když jsme chtěli obletět oblohu. Dobře, ale klidně, kdyby to šlo, tak bych klidně lítěl, proč ne? No ale co je důležitýho, lidi, našli jsme spoustu věcí, kterým se budeme dneska chtít věnovat, nebo dneska, příště a podobně. Spoustu různých věcí tady jakoby v těch biomech a takhle jsme našli, zároveň už jsme tady i připravený na to, jako na to, co asi tady budeme i dělat, takže máte se rozhodně na co těšit a můžeme se do toho nějak pořádně i vrhnout. Kolik máš u sebe těch hub? Já teďko žádný u sebe nemám. 9, 6, pak tady mám nějakou nohu od tý od žáby a pak tady mám ještě maso z... Spíraně, protože jsem jí tak trochu jako kuchla. Dobře, no já jenom, že jsem právě měl ty houby u sebe, najednou je u sebe nemám, no takže to je v pohodě. Já tě nevzala. Jiná by. No. Ne, fakt ne. No, nicméně, vrhneme se přímo rovnou do toho. Maky, co bys si chtěla vidět hned jako první? Já bych chtěla vidět, nevím. Nekoukni na tu věž. Já jsem zabila žábu, můžem. Dobře, tak já se potknu teda k první věci, a to konkrétně tahleta obří věž, lidi. Ono jako, já bych šla úplně do všeho, jenže Venda předtím, no ta věž, no to je těžký, no. Ježíš, tohle ještě těžší a já. Tak jako, co? A můžeš se na mě Maky portnout. Portni mě radši ty. Ježíš, znáš Maria. Mě, že já to radši zmrvím. Teď jdu. Okay. Tady ta obří věž, já jsem v ní nikdy v životě nebyl, takže já jsem reálně zvědavý, co tohleto sakra bude. A rovnou si udělám i fotku, protože tohleto bude velmi, velmi zajímavé. Rovnou to, ať máme hezky na miniaturu. Nemůžu to vrnout, lidi, jdeme dovnitř, já si ještě tady spapám šneka. Dobře. Tak co tam máme? Dobrý den. Nic. Au, au. Maky, nějaký brouci se tu spamnujou. Jo, super, to mě tady on je tady nějaký jakože krystal, počkej, já ten krystal zničím, teda no, mi to. No, to je ksimíci, to jsem říkala minule. Ale on ten krystal nejde zničit. Pickaxem se to má ničit. A já mám pickaxem tenhle ten bounovej. Tak asi musím chvilku čekat, já ho, dobře, teď se to laglo. Jo, je zničený. Jinak, Maky, dole máme, okej, další zase tenhle ten krab, nebo co to je. Já, kde seš, Makino? Já tady nahoře. Já myslím, že mi půjdeš pomoct. No jasný, že ti pomáhám. Oh. Vždycky. Marshmallow jsem získal. Okej, okay. A tady to jako níž už nevede? Ne, tohle je všechno. Teďko musíme jít vejš. Joha. No a teď to bude možná těžší a těžší, takže jdem na to. Já jsem osvětlovač. Dobře, tady teda nic není, můžeme teda zničit tady tyhle ty... Jo, tak... Co to je za zvuk? Prej nic tady není, jasně. Jsou tady tyhle ty lítající zlepci. Jo, já si říkám, co to bylo. To ha. Jsem se minule toho lekla. Hele, další marshmallow jsem získal. A mám tady zase nějaký potion bag a lumberjack. Ježišmarja, tady ty furt všechno vadí. Dokonce, Maky, získal jsem oakovej sapling, klasický. Teda to není jako Angry Mabel? Mabel? Jsi dostala? Nějaký divný ksichtík to je. Uka. Jaký ksichtík? Tadle. Myslím, že jsem to už taky možná měl, no nevím teďko, to je jedno. Jsme tady tohle zabijem. Chcípni. Je po něm. A nějaký amulet jsem získala.
Amulet. Amulet. Cerečko to nechci. Cerečko. Čo? Jaž... Lopatka. To je dobrý. Lopatka. A hodiny jsem získala. Okej. Okay. Maky, pomoc mi. Pojď, pojď, jo, pojď. Jo, ježiš, jsi zase moc rychlej. No jdou všichni po mně. No, tak když tam lezeš a ty jsi tak zničím. Zničím ten krystal, nebo já ho zničím krumpáčem, nalez mi před to. Tohle to musíme zničit, protože to je spavner. Je to divný, yeah. Ale to je to spavner. Hele, srdíčko. No, jdeme vejš. Já jsem hlavně zvědavý, co bude přímo úplně až nahoře. Nevím. OK, tady jich je docela dost. Oni se teďka teď spavnuli, víš, jak jsem, jak si vlezl sem. Takže to je tvoje vina. Co? No. Ne, už to tam není. Není pravda. Vždycky to je pravda. Ja, no, dobře, takže Makyně někdo píše na Facebook. Pozor, za tebou zombík. Dobrý. Dobrý. OK, jdem teda ještě vejš. Co tam máš? Já nevím, co to je. To je nějaký čaroděj. Nějaký čaroděj. Co to je? To neznám. No to já taky ne. Kurňa, kde jsou všude? Já nevím, já připadám si, jako kdybych došel třískal, ale jako nějak to nepomáhá. Hele, počkej, já to ničím, jo? Ničím já to. Taky. Tak to nič, já jdu po něm. Je to zničený. Pirát se jmenuje. A něco z něho leze. Nějaký tangled root. Hele, získala jsem moc věcí a dostala jsem nějaký item scroll, je na tom otazník. Jo, ten si nech, ten potom ču. Budeme moci dát do toho, jak se to jmenuje? Redonut, no. Imaginátor nebo něco takového, já nevím, jak se to jmenuje. No, budeme to určitě potom používat a z toho budeme získat totálně věci. Totálně plný inventář. Já už skoro taky, no. Nás furt jdeme vejš, jako je. Počkej, já bych se taky mohla najíst, čo? Aby jsem se tady zbavila něčeho. Já si vezmu ten Ball of Sap, jestli chceš ten Ball of Sap ne, taky. Ne, dobrý. Jo? Ty asi slyšíš to? Jo, tam jsou tyhle ty bílý už, viď? Jo. Maky jede, počkej chvilku. Když tak potom můžeš ustoupit, já ti pomůžu. No jasný, zatím v pohodě, zatím mám všechny srdíčka. Dobrý jeden. O, získali jsme z něho to bílý. O, pecka. To potřebujeme právě, víš? Ničím, snažím se. Ničím. Co to po mně? Budu mrtvá. To je něco neviditelného. Co to je? To je ten duch, podle mě. Jsem mrtvá. Co to jako bylo? Jadu vejš. Já jsem nějaký mrtvej. Dobře. To je podle mě tady ten white. Ten, jak po nás teďko šel, tak to bylo podle mě ono. Já to musím dát jakože podle času. Já bych se jako tam chtěla... Bude tohle to, ne? Jo, já jsem tam, hele. Jo. Počkej, ještě ke mně nechoď. Super, Maky, dík, že jsi mě zabil a nemohla schopit. Sorry, počkej, tak... vlastně on mě zabil von. Já chci zabít jeho. To tě omlouvá. Dobrý. Jau? Jau? Ale jo, dobrý, tady on mám teda... On se teleportuje. Aha. Budu zase mrtvá já ničím ten portál, jsem mrtvá. Spavner. Ale on je taky mrtvej. To je jako nemohl mřít trochu dřív. Asi ne. Au. Cipni. Hele, kde mám ten... ten svůj... hrob? Jo. Tady u mě. Tak ještě vejš. Jo. Už to vidím. Maky spadla. Už to vidím. Tak jdeme teda jako nějak plus minus zase vejš nahoru. Jinak počkej chvilku, já se musím najíst vendo. Udělali jsme si lidi dřevěný ten luk, já jsem ho dělal i Maky. A je to vlastně z... Jo, tenhle ten, no vidíš, já používám furt ten starý. Z těch roupů. A z těch styků, vývodů. Takže to je teda jednoduchý, když jsem na to přišel, tak jsem říkal, hej, to rovnou uděláme. A jelikož máme prostě strašně moc těch šípů, tak jsem říkal, no tak to bychom třeba mohli někdy v životě, nebo tady mohli jako využít, že jo, protože už kolik těch šípů jako máme, furt dostáváme úplně totálně z brusu nový šípy. Ale to je hustý, jak jsou ty úplně jako nový. Jo no. Ne, mně se to strašně líbí. Právě, hele, pozor, tady je taky jeden. Ty krásu ho zapálil. On za náma nemůže? Nevím. Počkej chvilku. Já jsem ho zapálil, víš? Já vím, no slyším ho. Je to taky jako dost nepříjemný. Kolem mě furt neustále tam toho je nějak hodně. Jo, ono jak kolem tebe lítá, tak ty ho musíš hitnout, tím ho jako dorazíš. On se jinak ještě spavne, víš, znova. Jo, já budu mrtvá. Ti pomáhám. Šemotvám.
Pojď, Markýza se spawne. Ale už jsme nahoře úplně, jsi všimla sis? Jo, ne. Ne? kde jsem? Já. Ještě takový nepříjemný, jak to lítá okolo tebe. Je to strašně nepříjemný. Budu zase mrtvá. Já koukám, že... Počkej, běž, teleport... 15? Jo. Dej mi ty věci aspoň. Se dostat, jako... Já si ty věci ani nemůžu sebrat. Maki jako umřela na místě, kde začala padat. Jo, to jsi ty, kde mám já věci? Já mám věci své, konečně. Jeden mrtvej. Já mě by zajímalo, jak se máš sakra zbavit těch bílejch věcí, co tam furt neustále kolem těba lítaj, no. No, to ti neřeknu. Já jsem umřela jako nějak ve vzduchu předtím. Aha. A mám jako věci ve vzduchu. A když se tam portnu, tak začnu padat. Dobře. Hele, já pomalu jistě zničím... Tak nezničím, já jsem chtěl zničit ten spawner. Tak, jsou Maki všude. Se spawnula trošku níž. A vyjde si to zpátky nahoru. Jako, nechci nic říkat lidi, ale o tomhle tomu vlastně je Betweenland. Že v podstatě je to šíleně těžký. Ježiši, všechno. Já chci aspoň meč, ne? Ne, čekaj, ani to nedostaneš. Já máme základnu. Jdu si pro meč. Už mě to nebaví. A ty nemáš meč? Ne, tak já nemůžu si vzít svoje věci, když je mám někde spadlý ve vzduchu. Jo, takhle. Aspoň tohle si vezmu. Dej mi věci, super. Tak, hele, já zkusím tím pick, jak jsem zničit jeden ten spawner, jo? Dobře. Pojď. Jeden je zničený. Ty, jak to tady nikdo není najednou? WTF? To ti asi neřeknu. Jaký věci tady máš? Máš je tady a můžeš si je sebrat. Jo. No máš tady tři hroby. No to jo, jenže to není ani jeden ten pravej, že jo? Já ho mám někde na straně úplně. A já vždycky právě z něj spadnu. Jo, takhle. Počkej, to nějak vyřešíme. Ha, mám to. Jo, super. Ještě máš tady dokonce tak jo, hele, tady bodky, je ten... Teda, jo, nohy. Tady spily ty moje věci a já jsem padala furt za tou stěnou. Dobře. Nechci. Ok, item scroll tady nechci. Máme. A tohle taky nechci. A já nemám helmu. Mně se zničila helma. Tady máš ještě nějaký... Ještě jeden hrob tady máš, možná to... No tam nic není. Oh, škoda. Hele, tady je bedna. Oh! Whiteheart, super, ten potřebujeme. Potom já bych se ráda item... taky jako podíval. Berem ty donuty. Jo, berem všechno. Vlastně, berem vlastně všechno. Paráda. A ještě nějak něco tady je? Vypadá to, že asi ne, to je asi všechno. Takže vlastně tohoto je... A co je takto ten visp nahoře? To si můžeš roztřísknout a máš takový ten ohýnek. Já mám takový blbej dojem. A je to dojem. Světlo. Mám takový blbej dojem, že tady ten ohýnek, my ho budeme potřebovat. Asi k jednou potom boss battlu. Ještě tady... Ještě ten furt v tom je. Mám dva. Hustý. No nicméně. Tady máme teda další, tak ještě já to taky seberu. Já mám jeden u sebe i. Jako úplně u sebe. Hej, oni jsou ale tady všude, vidíš je? No jasný. Tak to je nějak jako, že seberem, nazbíráme, protože mám fakt takový blbej dojem, že budeme potřebovat potom u boss battle. Který vlastně bychom možná za chviličku i taky rovnou mohli udělat, protože jsme našli lidi takový jeden strom, úplně totálně obří... Takový z Avatara strom. Z Avatara. Obří, fakt to vypadá jak Avatar. Obří bílej strom to je. Spirit Tree se jmenuje. No, vypadá jak Avatar. Jak Avatar. A ten strom po nás půjde, no. Takže, no, vůbec bude to celkem zajímavý. Já vůbec reálně nevím, jak ho máme porazit, jo, třeba. Oh, tady máme nějaký magic bag, jsem ještě tady... Mě spíš vadí, jak tady nejdou rozbít ty věci. Potvíral, nejdou? Ne, zkusí něco rozbít, nějakou stěnu. Jo, to je pravda, no, protože... Tahle to jakoby, ten dungeon je takový jako chráněný, no. Tohle to samý je třeba i u... Potom u nějakého toho jednoho hradu, jak si našla. Tak taky, že nemůžem ničit už nic. Už jdu na pevninu. Jo, jdeme teda dolů. Ječko, já si dám, že základnu. A mohli bychom si teda udělat ten
animátor, nebo co to je, takový ten prostě stroj na, na ty item scrolly právě, který právě potřebujeme. Jen teďko reálně nevím, jak on se teďko dělá. Animátor, tady, animátor. Potřebujeme ten White Heart, ten máme už teda tím pádem. Potřebujeme 3 Between Stony a 3x Weedwood Planky a 2 Sticky. Máme ten Between Stone Maki, nebo ne? Dva. Nemáš jeden ještě? Ne. Jak jako ne? No, nemám. Tak koukni tady já ještě. Cože? Ještě tady, jestli není. Koukni se, no. Není. Pokud ne, tak já půjdu když tak narubat. No, není. Já trošku něco vezmu. Protože ten bytní stůl právě potřebujeme na to. Ok. A rovnou i potřebujeme teda to, potřebujeme i ten weedwood, ty plenky, no, prostě klasický. Jasný. Ale tady mám Between Stone, tak si rovnou narubem, když to tady máme, vezmu ho i rovnou víc, ať to máme teda taky ještě náhodou jako přichystaný. Aha. Do budoucna třeba. Jo, jinak pro info máme tady už tmu, akorát jsem si ji všem až teď. Chápu. Jo, my ty plenky ale máme. Dobrý, a takhle tak jo, taky tak to jdeme udělat, já ty sticky mám. A... Já taky, 37. 37, oh, super. Jo. Promiň. Au. Já chci jíst, já je akorát položila. Jasně. No fakt? Tak, ještě tady toto dám nahoru. A White Heart. Tak, máme animátor. To byl taky zároveň jeden quest. Takže hele, tohle je animátor. A to dělá co? V podstatě dáš do pravýho slotu dáš sulfur. No. Ten máme tady, máme tady stack, tak já tam mám 32 jenom. Ten to jakoby bude pohánět. A doprava, teda doleva, máme dát potom nějakou věc, ale já teďko reálně nevím jakou, ale myslím si, že tohoto zrovna už taky máme někde. Kde bychom to mohli mít? Tady to, Valonite Shard, to je podle mě ono. Ne, není to ono. No, vypadá to podobně. Nicméně, stačí, když tam dáme do tohohle item scroll, tenhle, ten vidíš ho. Ale on se ještě bohužel teda jako nevytváří, protože potřebujeme co právě dát do toho leva. Takový nějaký krystal to bude, ale nevím, co to je. Verdant krystal, to by taky mohlo být ono. A to je z nějakého jiného modu zase, tak to ono asi nebude. Ne, to je úplně co jiného. No lidi, já se zkusím kouknout, jak to teda funguje. A nebude to třeba už nedostaneme to z nějakého questu? Třeba? Jako nápověda? Tak jo, já už jsem teda asi nějak přišel na to, co vlastně jo, tam... Jo, to potřebujeme nějaký černý life crystal a pak potřebujeme tyhle ty bílý, co jsme teďka dostali z toho vocasníka bílýho. No hele, zadej si do vyhledávání life crystal. Já jsem si crystal to už našla. No, a life crystal takový hezký bílej. No a to potřebuješ černý a vzít si pak takový ty duchy, jak jsme teďka dostali. A počkej, na co teďko myslíš? No, aby si vytvořil ten bílej krystal. Ukáž. A jo, ty kráso. Zajímavý, no. Prostě za ten life crystal by se měl hlavně dostat z toho life crystal orečka. Koukal jsem se, life crystal orečko se získá z... Vlastně úplně totálně dole, když jsme byli. Tak tam byly dokonce i nějaký jezírka, jestli si pamatuješ. Ty, no. Tak tam v těch jezírkách se to spavne. Aha. Takže tam, když tak potom někdy příště bychom potom někdy mohli tam někoho to někde sebrat. A nebo je taky možnost, že tady ten Life Crystal orečka potom získáme v nějakých těch dungeonech, jo, to je taky možnost. Mm-hmm. A jelikož si myslím, že no, tak či tak, mohli bychom dneska ještě zajít do té další jeskyně, do té další druhé věže, protože my jsme ty věže lidi, co teďko tady máme, jsme našli dvě. Tak bychom mohli maky možná zajít do té druhé věže. Okay. Abychom zjistili, jestli tam třeba náhodou nedajdeme právě něco, co bychom potom mohli takhle krásně využít. Mm-hmm. Pokud to tam nenajdeme, nic se neděje a příště bychom šli teda do něčeho jiného. Třeba do toho stromu třeba. Ok, zkusit to jako můžem. Takže, dobrý, já jsem teda ready. Jestli seš ready, ty tak můžem. Počkej, já si udělám jenom helmu chci, něčeho. Dobře, udělej si helmu. Já bych si taky mohl jako něco reálně udělat, no ale no. Známe se lidi, jak já jsem línej. I když mám ten Octane ingot. Octy ne, tak z toho můžu mít akorát maximálně takhle sword. Ten dává, že damage 6. Ale to bychom si reálně mohli udělat, Maki, lepší meč nechceš?
Já už teda ten budu mít za chvilku mrtvej, když to tak řeknu. No a nechceš jakože lepší no bez tak tu... šup, nekecej, ať vyrábej, ne? Dobře. Takže raz, dva, dobrý. A potřebuji jenom tyhle ty dva. Dobrý, uděláme takovej jakože v úzovkách ohnivej. Budeš mít. A nemáme tady nějaký džem ještě, protože jsem koukal, že se k tomu může dát i nějaký džem. Džem a jak to má vypadat? Má gem. No a jak to má vypadat? Taky modrý, červený nebo zelený. Prostě jak, ale něco už takového jsem tady právě teďko měl. Já říkám, nevím, kde to mám, boha. A jak by to zmizelo najednou, když jsem to teďko tady měl černej. Lidi, tady amulet, aha, to je amulet socket. Počkej. Ne. Tak jenom k čemu to je. No tak jako tohle ten černý to vypadá, když se koupneš. Jo, to mám taky. No tak právě modrý, zelený nebo červený. To je jedno, tak jestli ho nemáme, tak to nevadí. Tady máš meč, Octane Sword se jmenuje. A měl by ubírat o jedno HPčko víc, než ten, co máme mu dát. Jo, ten. Koukám, my jsme měli 4,99 a to ubírá 6. A mám takový dojem, že dokonce bude i zapalovat, protože ten ingot je ohnivej, chápem. Je ohnivej, právě. Tak jo, jdem dál. Dobrý, takže hele, věž číslo 2 lidi, my tady máme, věž 2. Takhle, temno, můžeš, ježiš má, lak, dobrý. Počkej, já si ještě vytvořím ty torčky. No já u sebe nemám zrovna, jsem zrovna chtěl říct, že mám u sebe. Jdu tvořit. Tady zrovna jsem teďko našel, že... Mám jich 64. Ok, ale zrovna tady je septrý lok, můžeš tak já... Můžeš mě to potnout. Ho rovnou vezmu, ať máme ten sep. Dobrý, tak jo. Jseš tady? Já ti dám torčky. Tady máš půlku. Děkuji. A jdeme dovnitř. To jsem chtěla říct, kde je ta věž, jo tady. Už to slyším. Ty parchanty, ježiš má ty... Dík makino. Co je? Jsi mě schodila. Neschodila, vždyť já jsem ani neflákla do ničeho. Aha. To jako nesvádí to zase na mě, jo. Musím. Oni do tebe tak trochu jako naletěli. Dobře. Jo, ale zapalujou se, super. Dobrý, jedu dolů. Jeden. Ok. Spavner ničím. Ok. Je mě strašně hustý, jak tyhle ty, to co po tobě jde, jak ono to roste. No, to je pe. Že je to malinký až povětší, že to bylo i v tom nějakým druhým biomu, jak jsme už jednou byli. Aha. Nevím teďka, co to bylo. Dobrý, já. Vítající. Makina je prostě, no tak já jdu dál. Jo. Já se chci ale k tomu dostat. Tak... Dostaň se k tomu. Nejde to no. Ale tak to je jedno, toho to stejně toho máme. Ale to je jedno. Nedostaneš no. To je, tak proč to tam dávají ty vole? Pardon, ale... Jako taky to nechápu no. Je. Yeah. Dobrý, je to mrtvý. Ničím to. Je to debilita. Maki. Ty jsi mi přesto přelezla. Ježiši, tak to začneš zničit znova, ne? Ne. To kdyby ti to mělo v něčem překážet. Jo, překáží. Kdyby ti to něčem překáželo, tak se nikam nedostanem. Tak jo, běž. Padám. Maky jsou padá. Debilní schody. Tak, no svět, dobrý. Tady už jsou zombíci, pozor. Cajk. Máme. Ničím. Pomáhám. To ti nepomůže. Ale ničím. Jo, určitě jo. Ne. Určitě jo. A v čem třeba? No, že ti pomůžu. Dobře. Oh, jo, jsou zase tyhle ty zmetci. Mágové. Pyradové. Jak pyramida. Pyramida, ty jsi ale pyramida. Přesně. Au. No nevidím. Dobrý, už je mrtvej. Taký hobo vidím. Další mrtvej, super. Tak, rychle tohoto. Ještě nahoře se spavnul zase novej, že to jsou jak kdyby to byly listy jenom. Zničený. Super. Paráda. Tak, máme něco dole. Mrňousky. Mrňousky a zabijem. Ok, tak jo jdeme dál. Nějaký
o nějaký šart oranžovej jsem získala. Jo, já pozor, ty whiteové už jsou tady. Duchové, duchové, a nějaký weeping blue petal. Jo, vypadá no. Takový modrý list. Modrý list? Modrý list. Ničím to. Ti pomůžu. No vidíš. Víš, pomohla jsem ti. No to pep, parádně jsi mi pomohla. Na život a na smrt. Totálně. No jasně, určitě. Oh, hele, Maki, mám dokonce nějaký pirat flame. Koukej. Já mám nějaký magic pouch. Koukej, co mám v ruce. Má to taky nějaký úsměv a na jo, sobě. A jo, jaký nějaký obyček. Čemu je tohle? Já jsem ti to hodil. Nevím. Vůbec nevím, hele. Těch věcí je tady strašně moc, co... Čekaj, já si něco dám do toho, do Kvarc. Svého baťůšku. Protože toho mám hodně. Aha. Hele, no, to jako asi nechám. Že bych to vylepšila, to ne, ale... To ne, no. Enchanting book, co je cook? Jako vaření? No, dostaneš z toho vaření. Vše. Oh, další ty, další šípy jsem dostal. Pecky, já taky. Tak jo, jsme úplně nahoře. Rozsvítila jsem si tam. Dobře, 3, 2, 1, jo, učkej, nebo pomalu, tak jo. Nic. Nejdřív vyzabíjet. Oni se sem nedostanou, jak jsou veliký. Aha. Díky bohu za to. Další. OK. Já už se ale dostanu, jo, pozor na to. Jo, já vím. Už to je nějaký silnej. Jo, jo, moc silnej. Potřebuju, aby si vylez, aby si zničil ten spawner. Já bych rád, no. OK, tak já ničím první, jo. Tak neničím, dobře. Zombík podělanej, tak teď znova. Pojď, ní se, dobrý, jeden. Ničím druhej. Super, stejně hezky to osvítíme. Dobrý. Máme to, skvělý. A potřebuji jídlo. Tak, co máme v bedně? Dobře, tak ty whitey určitě na 100% bereme. Já beru úplně totálně všechno, co vůbec můžem. A zbytek Maky musíš asi vzít ty, protože už jsi to nemá místa. Jo. Tady dokonce jsou dvě bedny. Oh, Gem Singer, co to je? Tak to trošku reálně vůbec se, nevím vůbec co, o co go, teda abych se přiznal. Máme tady nový šípy dokonce zase. Aha. Teda, nebo jestli to jsou ty, co už mám máme. Mám brát to zelený, to retrop. Můžeš. A co to je? Nevím. Jako, je to třeba na dělání těch různých... No, já jsem z toho dělal ten look, jo. Aha. A jinak, hele, co mám? Tohle. Jo, to já taky mám 26. Tohle? To, co mám v ruce? Jo, to nevidím, co to je. Nějaká jako zbraň, víš. Aha. A má teda durability 32, což je docela dost na prd, jo, ale jo, good, beru. Jinak ber Maki ten Octane... Jo, chvilku bože, já musím pomalu. Dobře. Jenom jako bych chtěl říct, co přesně potřebujeme všechno. Tak si dobrý. To vem sám, ne? Tak... Okay. Další disk nechci. Už zase. OK. No, já myslím, že tady jako bychom to asi všechno úplně vybrali, že máme asi jako kompletně všechno, co jsme jako tady chtěli. Má co na tom jezdí, vtf. A příště teda bychom teda šli do toho hradu, nebo možná potom teda potom stromu, protože to bude jako hodně hodit dlouho s tím stromem, boss battle. Dobře. Je Maki něco po tobě jde možná. On na tom něco jede. Aha. On to odletělo, tak dobrý. No, okay. Takže, je, pozor, jde to po nás možná, on to něco hází, mě přijde, on to po mě hází nějaký slime bally. Zmetek jeden, počkej, zastřelíme to. Dobře. Hej, zmetku, jak nějaký šotek na tom. Jsi jo, zabitý. A ještě tady druhej. Jo, češu, má to má, letí dolů, vidíš to? Ne. Počkej, zabiju mi toho druhýho. Ještě to bych si musel trefit, jo. Hej, ale... Co to je, kurňa?
No, ale jak to letí dolů? Ježíš, ajo, to je divný. No nic, lidi, teď to dneska ukončíme, uvidíme se příště u dalšího pokračování a zatím čus. Čus.